Tak já vás vítám na webináři, který se týká smart výukového softwaru online a ten podtitul pro úplné začátečníky je, myslím, na místě. Abyste věděli, kdo na vás mluví, moje jméno je Hana Ulíková a učím na střední průmyslové škole v České Lípě matematiku a výpočetní techniku, i když v posledních letech spíše jenom tu matematiku. Nicméně dlouhá léta už se soustředím na využití nejrůznějších zařízení při výuce. No a mimo jiné se poměrně i dost věnuju právě online nejrůznějších setkání a vím různých systémů. A já bych vám tedy ráda ukázala nebo představila smart výukový software, který samozřejmě existuje v desktopové verzi a většina učitelů zřejmě asi používá tu desktopovou verzi. Nicméně ta online verze, myslím si, je pro dnešní dobu, pro tu výuku na dálku, pro učitele jako dělaná. Krátký seznam toho, co budeme dělat, nebo obsah. Trošičku si popovídáme jenom stručně o výukových metodách a jak vlastně je aplikovat do té naší dnešní situace, tedy do online výuky, eventuálně, jestli už mám třeba nějaké zkušenosti, pak vám vysvětlím, co všechno smart výukový software online nabízí, pak vysvětlím princip, jak funguje, no a potom už uděláme to, co je hlavním cílem dnešního webináře, a sice udělat z vás smart učitele, tak, abyste ten software vlastně mohli začít používat. Do toho prostředí samozřejmě trošičku jukneme a prostor na dotazy určitě bude také. Nejdříve tedy výukové metody. Já musím říct, že opravdu výukové metody střídám, jak jen to jde. Je to proto, aby ta moje výuka bavila i děti, ale popravdě, aby bavila také mě. Takže tady je třeba ukázka skupinové výuky. Jak říkám, trošičku se budeme zabývat tím, jak vlastně ty fotografie, které tady teď pro vás mám, převést do dnešní situace. Ale ujišťuji vás, že jak skupinová výuka, tak třeba i gamifikace, tedy zavádění nebo používání her, tak i ta tandemová výuka samozřejmě jdou. No a jak vidíte, tak tady mám opravdu standardně online spolupráci a to si myslím, že se nám opravdu daří poměrně dobře nás učitele takhle v tomto aktivizovat. Tak, to jsou tedy nějaké výukové metody, protože popravdě si myslím, že to je, a já sama to teď cítím, že je problém, mnohem větší problém, než obvykle motivovat děti k výuce. Takže když jim nabídnete něco, co je bude bavit a co je zaujme, tak určitě se budou tomu studiu nebo tomu učení se věnovat s větší vášní, řekněme, než třeba při jenom sezení nad pracovním listem a řešením nějakých úloh. Takže jak říkám, to všechno jde a v podstatě všechny tady ty situace nám ten software, který vám chci představit, umožňuje. Jediné, co nám neumožňuje, je právě tady to naše povídání si na dálku. Ale že budete připojeni někde, kde můžete současně si psát, to ano. Jenom se tedy neuslyšíte, to není software, který je určen jako videokonference. Tak, skupinová výuka, tak já bych se u ní zastavila. Takže jsme si říkali, takhle asi ne, že jo. Jenomže popravdě si myslím, že je úplně jedno při skupinové výuce, jestli je učitel ve třídě a má tam i ty děti, nebo jestli učitel se velmi intenzivně snaží ty děti vlastně spojit a dát jim nějakou zajímavou možnost třeba i té skupinové výuky. Tady to schéma nám v podstatě ukazuje, jakým způsobem tu práci jde dělat. Takže vidíte, děti hezky jsou doma, každý si sedí samo. Ale všichni mají k dispozici jeden mrak, do kterého, když se přihlásí učitel, tak se k tomu stejnému mráčku, tedy ke cloudu, můžou přihlásit i všichni žáci ze svých domovů. Jo? Takže určitě nějakým takovýmto stylem
si já představuju tu strukturu skupinové výuky na dálku. No a to prostředí Smart výukového softwaru nám třeba i tuto možnost nabízí. Já teď vám tady ukážu, co všechno tedy dalšího Smart výukový software online umí. Nicméně možná jste zaregistrovali, že ty webináře bych měla mít tři. Vy jste ti, kteří jste vlastně na úplném začátku. A pak budeme mít tvorbu nějakých aktivit a na závěr pak něco pro pokročilé. Takže tady ta první odrážka, to je vlastně to, co je naším cílem. To znamená, udělám z vás učitele, kteří uvidí do online prostředí, do kterého můžou vkládat nějaké jednoduché aktivity, které potom následně můžete nechávat svým žákům, když se k vám přihlásí, sdílet. Takže to je ta jedna část, to je náš úkol. A ten další webinář se bude týkat hlavně toho, jak dělat právě ty aktivity, které jsou už předpřipravené a vy jako učitelé do nich vlastně budete dávat jenom ty obsahy, které zrovna potřebujete. Viděla jsem, že je vás tady opravdu hodně různorodých učitelů, to znamená od prvního stupně až po střední školy, technické předměty i humanitní. Jo, takže to je pak jedno, co jako obsah do těch aktivit dáte. Je důležité, že jsou předpřipravené a velmi rychle použitelné a jsou právě pro děti velmi atraktivní a aktivizační. Ty úlohy můžeme rozdělit, řekněme, do nějakých skupin. Jsou některé vhodné na procvičení, abych vám třeba dala nějakou možnost, tak Texeso si myslím všichni známe, nebo taková ta možnost otáčení kartiček, seřazení nějakých informací, doplňování chybějících slov do nějakého textu nebo třeba příkladu, rozdělení informací do dvou různých skupin nebo naopak dávání dvojic k sobě. Tak to všechno, prosím vás, budeme si povídat v příštím webináři. Soutěž, gamifikace, slyšeli jste to tam ode mě. Já, abych vás trošku namotivovala, tak vám jednu z těch soutěží, která je vlastně pod aktivitou schovaná příšerkový kvíz, tak tu vám tady spustím, abyste si to dokázali představit, abych vás třeba naladila na příští setkání. No a v neposlední řadě disponuje tento software hlasováním, které můžete spustit dětem na dálku. No a to není jediná výhoda, ten software vám hlasování také umožní, nebo ty výsledky umožní vyexportovat do Microsoft Excelu a vy vlastně tu práci budete mít rovnou i vyhodnocenou. Třetí webinář potom je takový, řekněme, trošku pokročilejší, budou tam nějaké zajímavosti a tipy. Ukážeme si třeba i detailně, jak pracovat společně na nějakém sdíleném dokumentu, že vlastně lze zadávat třeba online pracovní listy, včetně toho, že si pak je můžete vybrat v podstatě jako domácí úkoly a prohlédnout si je. Pak můžete tedy s dětmi komunikovat písemně, není to možné tím zvukem, ale když si necháte třeba nějaký domácí úkol odevzdat a ukončíte spojení s dětmi, tak se můžete domluvit, třeba vy si ty úkoly opravíte a následně se k ním můžete vrátit a s dětmi tedy projít, kde udělali chyby a jaké. A je tady také ještě možnost poslat ty dokumenty dětem na procvičování bez vašeho současného připojení, tedy bez současného připojení žáků a učitele, ale k tomu už je potom potřeba, aby si žáci nechali ověřit Google účet nebo Microsoft účet vlastně stejným způsobem, jako to budete dělat vlastně dneska vy. Jo? Nevýhodou je to, že žák si sice může procvičovat, ale učitel už potom vlastně nevidí, co vlastně ten žák tam dělal.
Současně s tou dobou, jak se nám tady vyvinula, připravuji průvodce pro tady to použití softwaru. Já bych si dovolila vám ho takhle tady ukázat. Jo, vidíte, že je tady krok po kroku popsáno, jak se věci mají, a já si dovolím tento odkaz vám poslat do chatu. Já z toho chatu předpokládám, že si ho budete moci skopírovat a kdokoliv použít. Pokud by se vám líbila moje prezentace, můžu vám ji potom vyexportovat do PDF a poslat vám ji pochopitelně také. Takže to byl současně vznikající průvodce, kdyby přece jenom něco vám uniklo, nebo bych neřekla třeba úplně jasně a vy jste se v tu chvíli nezeptali, tak můžete třeba i jít touto cestou. Jinak se samozřejmě vůbec nebudu bránit tomu, abyste se mi nějakým způsobem ozvali, kontakt na sebe vám pochopitelně dám. No a už jsme v té části, kdybychom si měli říci, jakým způsobem tedy smart výukový software funguje. Vlastně člověk číslo jedna pochopitelně je učitel. Učitel ověří svůj Google nebo Microsoft účet u společnosti Smart Technologies a následně je potom učiteli přiděleno identifikační číslo ID, pomocí kterého je učitel spojen s tou cloudovou službou. Takže krok číslo jedna, učitel si ověří účet, je mu přiřazeno ID a v okamžiku, kdy už ho tedy tady to ID ví, tak jediné, co tedy je potřeba udělat, protože nejsme s dětmi face to face, tak jim ho poslat e-mailem. Pokud tedy děti dostanou ID učitele, tak se přihlásí na určitou stránku a může dojít k tomu, že se s tím učitelem vlastně spojí. A abyste viděli, jak to vlastně bude vypadat z pohledu těch žáků, tak já vám umožním to, abyste vy ze sebe, zase po nějaké delší době, udělali žáky a připojili se ke mně do mého obláčku, do mého cloudu. Jo? Takže tohle je ten princip. To znamená, děti se nemusí nikde registrovat, nemusí nikam nic ukládat, prostě a jednoduše spustí si internetovou stránku, zadají ID učitele, napíšou tam svoje jméno, aby učitel věděl, kdo se mu přihlásil a kdo ne, a může začít spolupráce. Jo? Takže takhle v podstatě opravdu velmi jednoduché to je. Takže nikdy žádná registrace pro žáky, nic. Co se mi taky velice líbí, že učitel potom na dálku může nejrůznější aktivity třeba i měnit a děti v podstatě jenom pracují a jenom ten učitel se takhle potí a vidíte, žáci jsou pak jako docela usmívaví a všechno budou zvládat. Tak jenom se zeptám, jestli třeba někdo máte nějaký dotaz, jestli se chcete na něco zeptat, tak prosím zapněte si mikrofon, eventuálně já juknu do chatu, jestli něco chcete. Tak zatím to vypadá, že snad je tedy všechno v pořádku, jinak tady v chatu čtu, pan Došek už je tady, což mě těší. Tak, dobře, takže zatím žádné dotazy. Tak jdeme pokračovat. Pojďme tedy na to a já vám ukážu, jakým způsobem tedy ten software vypadá a že je opravdu velmi jednoduché se do něj připojit. Takže ta moje myšlenka teď je, že já se přihlásím jako učitel a vy mi uděláte žáky. To znamená, já půjdu touto cestou, tedy přes stránku smarttech.com a vy, žáci, půjdete přes stránku hellosmart.com. Ta prezentace nějak výrazně už mi nepokračuje.
Takže já bych vás teď poprosila, abyste zvolili libovolný internetový prohlížeč, v něm novou stránku, nechte si videokonferenční systém běžet na pozadí. No a já vám budu co nejpečlivěji vysvětlovat, co zrovna si přeji, abyste dělali, a nebo co budete vidět. Znova připomínám, budete-li mít prosím jakýkoliv dotaz, neváhejte se vrátit do konferenčního systému a buď mi něco napsat, já tam občas juknu, anebo si zapněte mikrofon a ptejte se okamžitě. Jo? Takže já zatím nechte sdíleno, ještě chvilenku. Jenom tady, prosím vás, si tady něco vypnu. Tak, abyste to viděli úplně od začátku. Takže dávám internetový prohlížeč a v něm dávám stránku smarttech.com. Jo, zatím jenom koukáte. Já jsem tam zapomněla, pardon, chybička se volí, tím, jak to dělám, jako dělám plno věcí, tak prosím vás, tady mi ještě chybí suite.smartech.com. Tak jsem to napravila, to je tím, jak prostě člověk dělá plno věcí dohromady. suite.smartech.com. Teď to bude dobře. Tak. A ukáže se nám tady pan učitel, který bude mít vedle nějaké možnosti přihlášení se. Aha, tak já už jsem zůstala i tady. Vydržte ještě chvilečku. Tak, chtěla jsem docílit toho, abyste viděli to. Tak, jo, takže tohle je stránka, ze které potom budeme ověřovat ten váš účet. Ale já říkám, nejdřív z vás chci udělat žáky, abyste to viděli všechno z pohledu žáků a pak teprve budete těmi učiteli. Ano? Takže tady jsem na tuhle stránku se dostanete a vy si potom kliknete tady, jak je to sign up for free. Ale protože já už jsem se tam přihlašovala a mám ten účet vytvořený, tak až ho budete mít i vy vytvořený, tak dáme tady přes sign in. Vyberu si svůj účet, přes který tam jsem přihlášená. Ono to samozřejmě, protože jsem si tam nechala zadané heslo, tak už to po mně nechce heslo, ale po vás to bude chtít určitě i heslo, aspoň na poprvé. No a jak vidíte, tak se mi tady ukázala stránka, kde je moje identifikační číslo. To identifikační číslo je to číslo propojení s tím obláčkem, jo, s tím cloudem, jak jsme si ukazovali. A to je to číslo, které je potřeba dát vědět dětem, aby se mohli přihlásit. Tak, jenom juknu do chatu. Tak, jak přijdete k tomu softwaru? Prosím vás, úplně zdarma. V podstatě tím, že vy aktivizujete ten svůj účet učitelský, nebo necháte ho ověřit, ten Google nebo Microsoft, tak tím přijdete k tomu softwaru. Je to čistě online nástroj, nebudete nikde stahovat žádnou aplikaci, nic. Jo? Takže ukážeme si, jak se stanete uživateli tohoto softwaru. Ty aktivity, jenom abych vám zase ukázala stručně ten obsah. Tady toto je místo, ze kterého budete moci ty vlastní aktivity přímo v tom online prostředí vytvářet. Čuknutím na plusík vidíte, že je několik možností a já bych vám ty možnosti teď stručně popsala. Můžete do toho online prostředí importovat soubor, který jste již dříve vytvořili. Importovat lze soubory vytvořené ve Smart Notebooku, v PowerPointu anebo v PDFku. Já osobně si myslím, že třeba pro nějaké pracovní listy, pokud nedisponujete smart notebookem, tak ty PDFka jsou absolutně úžasná. Vkládat můžete také nějaké video na YouTube. To znamená, že můžete úplně v pohodě vytvořit nějaký
vlastně soubor, ale online soubor, ve kterém na nějaké stránce budou třeba pracovní listy, na jiném bude video, které jste našli na YouTube a týká se vaší problematiky vyučované. Můžete přidat třeba i novou, úplně prázdnou stránku, na kterou budete moct napsat něco na dotykovém zařízení ručně. Můžete propojit velmi rychle děti tak, ať vám vlastně skrz aktivitu rovnou odpovídají tou aktivitou Shout It Out. To znamená, že oni s vámi vlastně budou jakoby v uvozovkách SMS-kovat. Jo? Budou vám psát krátké, rychlé zprávy. Tady je respons, to je to hlasování, o kterém jsem vám povídala, které můžete dětem zadat, můžete je hodnotit, nebo můžete sbírat informace o tom, jak látku pozbírali a následně se jim věnovat. No a tady potom jsou ty úžasné předpřipravené aktivity, kterým se budeme chtít hodně věnovat. Já vám jenom takhle ťuknu, podívejte, co jich tady je. A dokonce vám můžu říci, že ty aktivity, které jsou tady, tak jsou v širší míře k dispozici než třeba v desktopové verzi. Například v desktopové verzi vůbec není Pexeso a i ta prostředí, která tam jsou, tak si myslím, že jsou v poměrně velké míře rozmanitější než v té desktopové verzi. Takže to jsou potom ty aktivity, kterým se budeme věnovat hlavně v tom druhém webináři. Pokud byste holdovali angličtině, tak tady máte odkaz na anglické stránky, trošičku si tedy potrénovat. Tak. A já si myslím, že teď už přišla ta situace, kdy vy mi uděláte ty žáky a připojíte se mi do té mé třídy. Takže teď ještě ukážu, co se stane, jenom si tady vyhledám aktivitu, kterou jsem vám chtěla spustit. Vidíte, že mám jich tady hodně. Jo? Jsou to poskládané aktivity z nejrůznějších buď školení, nebo třeba i ze třídy. Můžu vám třeba i pak ukázat nějakou ostrou aktivitu mých žáků. Tak, jak vidíte, pokaždé, když najedete na nějakou tu aktivitu, tak ji můžete buď odstartovat, nebo potom následně editovat. To znamená, že se dostanete ne do prostředí pracovního, aktivního, ale do editace, do možnosti úprav. No a já vás teď chci trošku namotivovat, tak vám tu aktivitu odstartuju. To znamená, že vy teď jdete do webového prohlížeče a zadáte si stránku hellosmart.com. Ne do vyhledávání informací, ale vyloženě do webové stránky hellosmart.com. A měla by se vám ukázat stránka, kde vás přivítá ten software a řekne vám, že paní učitelka ještě aktivitu nespustila a že musíte počkat. Takže já teďku tedy opravdu chvilku počkám, abyste stihli zadat tady tuto stránku. Jo? Pokud by se vám, protože můžou nastat dvě varianty, buď tedy vám to rovnou napíše, ať chvilku počkáte, anebo se vám tam ukážou takové holčičky. Tak přemýšlím, kde mám, tady mám toho průvodce. Jo, ale to tady ještě asi nebude. Ne, ještě ne. Takže tam pak budou takové holčičky a ty holčičky jsou vlastně symbolem toho, že je to stránka pro žáky a vy se pak přihlásíte jako host, jo? Takže sign as a guest. Tak, prosím vás, pokud jsem to řekla ne úplně jasně a zřetelně, tak mi to dejte nějakým způsobem najevo a já tu aktivitu už teďko spustím, abych viděla, jestli se mi tam už někdo i hlásí. No a já už vidím, že tady mám 5 žáků. Mám tady paní Danu Hilskou, Janu Serpovou, Máru, ON a můj žák 3, to je prosím vás moje zařízení. Jo? Pavel Mlčák je tam, Kuba, Barbora,
Petr Kraus, Veronika M. Jo, hezky mi tam naskakujete. Tak, jo, vidíte, že opravdu že opravdu to je velmi, velmi jednoduché. Jak říkám, jediné, co se vám může trošičku zdát jakoby podivné, je to přihlašování zvlášť pro učitele, zvlášť pro žáky, a tím, že můžou nastat tedy dvě varianty, kam vás ta stránka vlastně jakoby hodí. Jestli buď přímo do toho přivítání, anebo do toho, do té stránky s tou holčičkou, kde se pak musíte přihlásit jako host. Tak, krásně, krásně jste mi, se mi přihlásili. Prosím vás, pokud byste chtěli, můžete malinka to projukávat do té videokonference, kde vlastně uvidíte to, co uvidím i já jako učitel. Tak, krásně, další se mi hlásíte. Výborně. Tak, už vás tam mám 18. Sice mi to ukazuje 19, ale jedno jsem vlastně já. Perfektní. Jo, krásně. Takže jdu juknout do videokonference, kolik vás mám vlastně přihlášených. Sice 33, ale já mám takový pocit, že někteří z vás jste tam několikrát, že třeba vás to asi odmítlo. Tak, nevadí. Jo, klas ID 9881. Děkuji za pomoc Ivče Miličkové. To je právě to číslo, které je dětem, a je pravda, že jsem ho teda nezopakovala, že jsem ho vlastně jenom ukázala. Tak. Dobře, takže já se dívám prosím do chatu, jestli náhodou nemáte někdo nějaký dotaz. Zdá se tedy, že všechno běží tak, jak má. Mám vás tady přihlášené. A jak jsem říkala, já tady mám jednou sama sebe jakoby přihlášeného, a aby nám to neskazilo celou tady tu situaci, tak si všimněte tady dole, že je tlačítko Edit. A já když si tady vyberu tady toho jednoho žáka, toho ZAK 3, to jsem vlastně já, tak já ho můžu odebrat. Tak. A už jste tady jenom vy, kteří jste vlastně na mém webináři. Jo? Tak. Pokud byste chtěli žákům ještě přece jenom, ale to je spíš pro třídu, jo? To není, když už jako, když jste takhle na dálku, tak tam byla tak vlevo nahoře taková šipečka, kde vlastně byste se mohli také přihlásit. Tak. A já teď odstartuju tu aktivitu a budu vám postupně vysvětovat, o co jde. Takže tohle je ukázka aktivity Monster Quiz nebo Příšerkový Quiz, a je to vlastně hra. Je to hra, kterou můžete velmi snadno dětem poslat právě takhle na dálku, a mimo jiné vám umožní vlastně i částečně tu skupinovou výuku. Takže já teďko tu aktivitu spouštím a muziku asi slyšíte taky. Já vám jenom řeknu, že jste tady takhle vlastně v jednom týmu, ale já mám možnost vás do týmu teďko rozdělit. Takže dělím vás do týmu. Je vás tady opravdu hodně, 22, no nejde mi to úplně přesně jak rozdělit, tak já dejme tomu, že vás dám po 6. Dochází k náhodnému rozdělení. Tak. Takže takhle jsou vytvořeny náhodné skupiny. Já se jenom omlouvám, prosím vás, zvuk si zatím stáhnu. Tak. A doufám teda, že mě stále slyšíte. To byl zvuk jenom pro reproduktory. A tady vidíte tedy to rozdělení do náhodných skupin. Každá ta skupina dostala nevylíhnutou příšerku. Některé jsou v ledových koulích, některé ve žhavých koulích, některé jsou v bedničkách. Jo, pokud si můžete nějak jako překlapávat na to, co vidíte vy a to, co já, tak můžete. Jak říkám, vysvětlovat potom tu aktivitu přesněji budeme až v tom příštím webináři. Ale vaším cílem je odpovědět správně na otázky, které jsem vlastně tady pro vás si připravila.
A až všichni v tom týmu všechno odpovědí správně, tak pak teprve se vám vylíhne ta příšerka. No a já vás potom poprosím, až budete mít tu soutěž hotovou, abyste opravdu se podívali do té videokonference. Teď ovšem jste všichni na té stránce, kde jste žáky, a já vám tu aktivitu spustím. Nebojte se, není to matematika, nebudu vás testovat. A když tak jenom tak úplně maličko. Tak celé se nám to spouští. No a vy můžete pracovat. Budete tam mít tři jednoduché otázky, se správnou odpovědí vám vždycky povyroste ta příšerka, se špatnou se trošičku zatřese a vy tu otázku, kterou jste odpověděli špatně, tak vlastně budete muset odpovídat znova. Takže vidím, že tady odpovídáte po 106. Příšerky už některé se líhnou, už se začínají ukazovat a některé jsou hodně nevylíhnuté. Znova, prosím vás ještě jednou, musíte všichni na všechno odpovědět správně, jo? Připomínám. No, už se nám tady krásně některé líhnou, takže pokud někdo z vás bude vlastně neaktivní, nebo pokud by, nedej bože, ho to ze systému jaksi odhlásilo, tak celý ten tým už nemá šanci vyhrát. Tak jenom já se rychle do videokonference. A už máme prvního, už máme prvního. Rychle kouknu do videokonference, už máme druhého. Prosím vás, pokud se vám neotevřela stránka, tak je to právě zase tím přetíženým internetem, tak si dejte videokonferenci a jukejte s námi, nedá se nic dělat. Pustěte váš tým, já to pak předčasně ukončím. Paní Sládková. Tak, jo, takže mám vylíhnuté, skvěle, tak mám vylíhnuté všechny příšerky, takže vy jste nebyla vůbec, vůbec vlastně jste nebyla vevnitř. Výborně, paní Sládková. Jo, to nevadí. Já pak můžu zase třeba se vám věnovat ještě individuálně, kdybyste potřebovala. V každém případě 5 vteřin slávy pro vítěznou příšerku a teď vás poprosím, abyste si prohlídli nejdřív zase to vaše. Vy tam máte vlastně možnost vidět, jakým způsobem jste vlastně ten kvíz zvládli. Výsledky, můžete vidět výsledky. To je něco, co uvidíte vy individuálně, ale neuvidím to já jako učitel. Já jako učitel uvidím něco jiného. Jo? Takže doufám, že jste jukli na ty vaše výsledky. A teď vás poprosím, abyste se přepnuli do toho videokonferenčního systému. Já vám jenom rychle ukážu, co vám jako učitelům vlastně na dálku dá za krásnou zpětnou vazbu tady ta aktivita. Takže já teď tady ťuknu na review. No a podívejte se. První byla tady ta skupina s červenou příšerkou a měli jste 50% úspěšnost a byli jste hotovi za 58 vteřin. Druhá skupina také 50% úspěšnost a 1 minuta. Třetí skupina 41%, minuta 16 a další 44%, minuta 18 a 22%, jo? Minuta 28. A poslední 50% úspěšnost, minuta 32. To jsou nějaká čísla, můžete dětem za to dávat jako plusíky, ale myslím tím vždycky všem dětem v celé té náhodné skupině. A tady je možnost se podívat na celkové výsledky. Takže já když si juknu, já jenom prosím vás ještě vpravo dole, class review. Podívám se tedy, jak dopadly jednotlivé otázky. Takže kolik je polovina z poloviny poloviny? Je to 1/8 a odpovědělo vás to o něco víc než 1/4. Takže mým vlastně řekla bych, úkolem učitele bude, abychom se matematice věnovali ještě o něco víc. Další otázka, jestli má Plzeň v městském znaku velblouda. A zase tak zhruba třetina vás odpověděla, že ano, a je to tak. Opravdu Plzeň má velblouda a zdá se, že po tomto kvízu se budeme muset věnovat i religionistice o něco víc. A na druhou stranu tady kolik manželek měl Karel IV. Jste mi odpověděli většinou dobře.
Když čtvrtý, tak čtyři, jasně. Takže to znamená, že dějepis dělat nemusíme. Takže to byla prosím vás taková ukázka toho, co můžete s dětmi dělat na dálku a v podstatě i nějakým způsobem je i trošičku třeba zohodnotit nebo je povzbudit. No a to je vlastně ukázka toho, na co jsem vás chtěla třeba nalákat i na příště. A ještě udělám takovou drobnost. Udělám totiž to, že z té aktivity se teď dostanu se ven. Jak se dostanu ven? Tady prosím vás kliknutím vlevo nahoře domečkem. Ten domeček vás vždycky přesune na nějakou tu úvodní stránku, jo, vidíte, jo, kde vlastně můžete ty aktivity potom přidávat. Kdykoliv se ale můžete k nějaké aktivitě, kterou už třeba máte hotovou, tak se k ní můžete vracet. Já třeba tady ten kvíz, co jsem vám ukazovala, tak tam se prosím vás ty obsahy neukládají, k tomu, nemůžete se vrátit k tomu, kdo měl kolik procent a tak dále, to ne. Ale kdybyste měli třeba jenom nějaký obyčejný pracovní list, na kterém jste třeba i pracovali, jo, třeba i s dětmi, a já koukám, co bych vám třeba mohla spustit, tak já zkusím třeba tady nějakou ukázku toho, co jsme s dětma dělali, tak se k tomu vlastně můžeme nějakým způsobem vracet a můžeme si revidovat nějaké naše vlastně dovednosti. Jo. Takže jak vidíte, to je třeba ukázka pracovního listu, který my děti dělali částečně ve škole a částečně vlastně i na dálku. Jo, stačilo jenom, aby se přihlásili do toho mého prostředí a jak vidíte, děti něco napsali, já jim to opravila, jo, takže asi takhle třeba může potom ta práce vlastně po vzájemné spolupráci, takhle to může třeba vypadat. Tak. Ještě se zeptám, jestli máte teď někdo nějaký dotaz. Já jdu rychle do chatu. Pokud jste pro nás nebyli přihlášení teď, jak říkám, bylo to spíše jako ukázka, motivační prvek. Čtu v chatu, jo, že paní Pítrová, že také nebyla. Je možné, že tím, jak v tom webináři se snažím udržet určité tempo, tak jsem nečekala na úplně všechny. Ale příští webinář budeme mít na tady ty aktivity více času, jestli se chcete přihlásit. Ten pracovní list uložíte, paní Vavrušková, vy jako učitelka a dětem nazdílíte speciálním způsobem a děti tam píší. A vlastně, protože nejste na desktopové aplikaci, ale na webové, tak cokoliv děti napíší nebo vloží, tak tam je vlastně uložené. Jo, to znamená, že můžete se kdykoliv vrátit k tomu, co děti vlastně vám tam dali. Jediné, co je důležité, abyste se s dětmi domluvili na současném čase, aby vy jste aktivitu spustili a děti se do ní mohly přihlásit a pracovat na ní. Jo? Jakým způsobem děti píší na ty pracovní listy? Mají dotyková zařízení. Přes dotyková zařízení na ně píší. Myškou přece jenom píše se trošičku hůře, ale v podstatě mohou dělat i to, že vám tam třeba vloží nějaký obrázek, nějaký svůj postup, vyfotí, vloží, můžou psát klasicky textem přes klávesnici. To všechno jde udělat. Děti nemusí mít nahraný smart a ani vy ho nemusíte mít nahraný. To je právě, proto se mně tohle z toho líbí, proto jsem to i nabídla, protože je to právě takhle snadné a je to takhle krásně zadarmo. Jo? Takže nemusíte mít nic nainstalovaného, jediné, co budete potřebovat, je právě si ověřit ten účet. A to je to, co bych s vámi teď ráda udělala, abyste se do toho prostředí vlastně mohli dostat. Ne, hlas učitele žáci slyšet nemohou.
Co ale můžete udělat, nahrát si nějaké zvukové video a můžete ho tam vlastně nějakým způsobem připojit, ale to už, prosím vás, to už je docela takové složité. To bych asi nedělala. Takže zvuk, hlas učitele, ne. Je to opravdu jenom takhle jenom práce na dálku. Není to videokonferenční systém. Ale co byste mohli udělat? Třeba vám řeknu, že dneska jsme se sešli přes takzvanou telekonferenci. Telekonference EU. Já vám to třeba i tady takhle napíšu. A to je software, který je také zdarma. A tam se přes ně můžete právě propojit i s dětmi, kdybyste chtěli takhle tím hlasem. A třeba i pracovat současně na jednom místě. To už bych pak nechala na vaše... na vaší fantazii. Jo, je to telekonference EU. Pochopitelně chcete jenom nějakou jednoduchou registraci, používat ten software, využívat to je velmi, velmi jednoduché. Netvrdím, že ho kdo ví, jak umím ovládat. Doufám, že jste neúplně poznali, že s tímto systémem vysílám dneska úplně poprvé. Nikdy předtím jsem ho vlastně takhle naostro neskoušela. Jenom zkušební videokonference jsem s ním měla. Tak, ano, psát dětem určitě můžete. A to je právě ta krása, že vy, jak mi to nazdílíte, tak píšou všechny děti, třeba když si to nastavíte na jedno jediné místo, všichni současně a všichni všechno vidí. A pak ještě lze vytvořit více složek pro více tříd. Například učím angličtinu čtvrtá, jo. Vím, já jsem vás trošičku vyukala tím, co tam mám, prosím vás, jde to. Ale ne přes složky, já se vrátím, můžete to tady vidět, tady toho se bojíte, že jo, že tady toho mám tolik. No, ono totiž, mám dva účty, jo. Mám dva účty a ten jeden mám právě takový to, nepořádek svým způsobem, ale já tady ten účet používám hodně na školení. Jo? Takže já tady mám strašně moc aktivit, které vytvářím s učiteli no a proto to je takovýmhle jakoby zmatečným dojmem, to na vás může působit. Ale když chci si dělat aktivity pro třídy, tak já každý název té aktivity začnu tou třídou. A potom můžete ty aktivity vlastně, pardon, si seřadit podle data nebo podle jména. A tím, jak to budete mít podle jména, tak ono vám to vlastně seřadí aktivity do jedné třídy a budete je mít pohromadě. Jo? Tady přes to datum. Takže řadíte ty aktivity buď podle data nebo podle jména. Takže doporučovala bych tím, že budete začínat, tak abyste začali pojmenování nějakou kvalitní strukturu. Bohužel nejsou tady klasické složky. Nejsou. Ano, občas tam máte mnoho mých obrazovek. To je tam z toho důvodu, že se připojuju do toho videokonferenčního systému a mě se to tím pádem zacyklí. Jo? Že vlastně já se podívám do toho systému a vám mě to nahraje vlastně ten váš chat. A teprve, když se dostanu do jakéhokoliv jiného souboru, tak vám to ukazuje a sdílí to buď ten soubor, nebo v podstatě internetovou stránku, nebo cokoliv, co mám na své ploše. Takže toho se nelekejte, prosím. A sdílet obrazovku například přes online v Teams a děti mě slyší, vidí na obrazovce snad. Určitě to takhle jde. My jsme škola Office 365, takže my přes Teams si jedeme. Já tam dám vlastně okamžitou schůzku. Nejčastěji, protože jsem s dětmi domluvená na přesný čas. A nemám ještě úplně všechno oskoušené, zítra mám první konzultace, kdy budu ve třídě, kde mám kvalitní videokonferenční systém, budu u interaktivní tabule a budu v podstatě moci udělat výuku na dálku. A také je možné to přes tým si nahrávat poměrně snadno. Takže ano.
Další, jakmile dětem zašleme aktivity k procvičování, tak poté není možná zpětná vazba, například jim dát test offline. Je to tak správně? Je to tak správně. Bohužel v současné době jde jenom o to, aby děti si procvičovaly nějakou aktivitu, ale já už se do té aktivity teďko nepodívám. Nechci to více ještě jakoby rozvádět. Je to v přípravě. Mělo by to být tak, že i učitel se i při tom offline, jo, i při offline, že se tam dostane, ale zatím to tak není. Pane Došek, jde to. Opravdu jsem to zkoušela, tam jenom je potřeba v těch Teamsech nechat nasdílet plochu, celou plochu. A v okamžiku, kdy to spustím, tak vlastně v pozadí mi jde ten zvuk, to propojení, vlastně videokonferenční a děti vidí moji vlastně obrazovku, že jo, můj monitor, jenomže to, co je na tom monitoru, já mám na interaktivní tabuli. Takže cokoliv udělám na monitoru, mám na interaktivní tabuli, co udělám na interaktivní tabuli, je na monitoru a tudíž to děti vidí. Takže jde to. Nevěříte, věřte, mám to vyzkoušené. Ano, ano, mám tím si dole na hřiště, funguje to. Sice, jak říkám, systém trošičku přetížený, ale zaplať pambu za, pro mě aspoň teda Teamsy a Smart výukový software online. Tak, snad jsem tedy odpověděla všechny ty dotazy a teď bych vás zase požádala, abyste šli do internetového prohlížeče. Jo, pane Došek, budu vám držet pěstí. Kdybyste něco potřeboval, tak mě neváhejte kontaktovat i mimo webinář. Strašně ráda vám pomůžu. Bude-li to v mých silách, taky neumím všechno, to určitě ne. Ale znám lidi, kteří mi umějí poradit. A to je taky důležité. Tak, takže jste v internetovém prohlížeči na stránce, kterou jsem zadávala původně já. Takže dáváte stránku www.suit.smarttech.com. Já ho ještě to řeknu jednou nahlas. Já jsem vám ji mohla dát do chatu, že jo? No, tak mě nenapadlo. Geniální nápady jsou ty nejjednodušší. Ale když už tam jste, tak už nemusíte. Jo, ale když tak je ta stránka v chatu. Takže suite.smartech.com, nemusíte ani to www dávat, to jsem psala spíš jenom pro formu, řekněme. Tak. Já tedy budu předpokládat, že jste se dostali na tuto stránku a vidíte tam takového toho černouška pana učitele. Protože předpokládám, se hlásíte do té aktivity úplně poprvé, tak se dejte tam, je to vpravo, spíše v dolní třetině, sign for free, jo? Sign for free. Jo, ťukněte na to. A ten software vás vyzve k tomu, abyste vlastně účet, který už máte hotový, jak jsem předesílala, buď Google nebo Microsoft, tak ten váš účet vy tam prosím zadejte. Jo? A vyberte si, jestli chcete Google nebo jestli chcete Microsoft. A teď se nechte vlastně provést tím způsobem ověření celého, nebo celým tím procesem toho ověření, jo, si projděte. Já juknu tady do toho průvodce, protože i pro mě to je docela tak jako fajn. A že z toho můžu trošku víc držet. Tak. Jestliže jste si zvolili ten váš účet, tak a zapsali jste ho, zadali jste ho, tak vám naskočí takové okýnko, účet Smart, jak vás vaši studenti oslovují. Já bych vás poprosila, nebo doporučila bych vám, abyste tam napsali svoje jméno. Jo, jméno, příjmení. Proč? Protože je také možné, že z jedné školy vás bude víc.
ke kterým se děti budou potom přihlašovat, no tak aby věděli, ke komu do třídy se přihlásí. Takže doporučovala bych zadat jméno příjmení a kliknout na další. No a pokud se nám to všechno povede, tak byste se měli dostat do toho prostředí online, které vlastně už jste dneska se mnou viděli. To byl ten modrý proužek nahoře s vaším jménem a vaším přiděleným ID. Takže teď jsem vám popsala ten postup a samozřejmě musím čekat, až vy toto zvládnete. Ano, pan Dohnal, použil jste svůj pokusný, může být, proč by nemohl. Chápu princip vaší práce s internetem, také mám pokusný e-mail. Tak, já znova tedy připomínám, čekám teď ve videokonferenčním systému a já vás jenom poprosím, že komu z vás už se podařilo se dostat do toho prostředí, máte tedy už ověřený váš účet, prosím, ťukněte mi jenom do zprávy ve videokonferenci, stačí jenom mám, ano, jsem tam, výborně, vy jste skvělí. Já vám asi pošlu jedničku podtrženou v kolečku a s hvězdičkou. Skvělý. Nejde. Dobře. Takže, paní Sladková, nevadí, já čekám, jako ne, jo, jenom budu čekat na to, že mi napíšete třeba proč, nebo jestli máte mikrofon, spustte si mikrofon a zkuste povídat, jako co přesně nejde. Ale většina z vás má, jo, jasně, pane Došek, chápu, pracujete s ním, jste tam. Jo. Tak, já bych se teda vrátila nejdříve k paní Sládkové. Já tedy zkusím, tady vidím, že mám bliká mikrofon, ale já vás neslyším, protože jsem si předtím stáhla zvuk, promiňte. Tak, zkuste něco říct? Ano, já se omlouvám, já kvůli tomu Monster Quizu jsem si stáhla zvuk, tak povídej. Počkejte, na seznamu. Vy musíte být, jo, vy jste v internetovém prohlížeči seznam. Ano, a uděláte, zadáte stránku suite.smartech.com. Smartech. Ano, suite.smartech.com. Ano, to ech. Ano, enter. Aha, jo, a for free je pod tím. Sign in for free pod tím, takový méně výrazný. Ano, na to for free, ano, sign in for free, jo. No, vidíte to? Já jsem vám psala, že není potřeba se ničeho obávat, že to všechno dáme. Výborně. Tak, a už vám to dává tu nabídku vybrat si z Google nebo Microsoft účtu? Výborně. Ten, co máte. To, co máte vy. Takže jestli máte Gmail, tak Google. Ano. Já si nejsem jistá, co vám tam teďko píšou. Ano. Vyberte účet. Pokračujte. Ano, napište tam prosím vaše jméno a příjmení. Ano. Další. Další.
Ono přece jenom to chvilečku trvá, jo, jsme ve webovém účtu, takže zkuste. Já si myslím, že už se vám to teď otevře, že to, jo, jste tam? Výborně, výborně. Takže tady, jo, takže paní Sládkou jsme zvládli a jo, ne, v pořádku, jste šikovná. Takže já vás jenom poprosím zase vypnout si mikrofon, ano, děkuji. A paní Kebisová, jestli by si zapla mikrofon a zkusili bychom to dát dohromady, nebo už se podařilo se přihlásit? Jo, Pavlína Kebisová. Aha. Tak ne, zatím nevadí, tak když tak se mi prosím ještě ozvěte. Jo, už mi píšete, už to vidím. Tak já počkám si na zprávečku. Zatím se mi jen točí kolečko. Jo, tak to znamená, že prostě to připojení internetu bude malinko to pomalejší a navíc já jsem vás tam teď přihlásila jako poměrně hodně, nebo vy jste se tam hlásili ve velkém množství, tak prosím vás chvilečku vydržte. Dobře, takže teď v okamžiku, když už jste uvnitř, tak tam uvidíte nahoře to vaše individuální ID, které potom pošlete těm žákům, aby se vám mohli přihlásit. A teď já vás poprosím zase, tak jak jste tam všichni, tak uděláme nějakou první aktivitku. Ano? Ťukněte na to dlouhé zelené tlačítko pro přidání aktivit, Add Activities, jo? Plusík, zelený plusík v bílém kolečku, tak na to prosím ťukněte. A zkusíme dát třeba úplně obyčejnou prázdnou stránku, New Page. Je to ikonka vpravo nahoře, jo? New page, taková tuška tam je. Jenom tak zkusíme dát tady tu aktivitu jako novou. No a já vám teď jenom ještě vysvětlím, že existují dva režimy pro vlastně práci tady v tomto webovém rozhraní. Tím, že jsme vytvořili tu aktivitu, tak si všimněte, že vypadá trošičku jinak než to prostředí, které jsme viděli před chvilkou. Je to z toho důvodu, že ta aktivita je v režimu editace, teprve úprav. Takže co já vlastně teď tady můžu udělat? Jo, jestli pracujete se mnou, tak najednou vidíte prázdnou bílou obrazovku, kde je Enter Title Here, jako dejte, abyste si tam dali nějaký titul, nějaký text. A nahoře je takový prstík ukazující, to je vlastně aktivita nebo to je nástroj výběr, to znamená, kdybyste drželi stisknuté tlačítko myši a ukázali třeba na ten nadpis, co tam máte, tak byste s ním mohli posunovat nebo označit kliknutím, označit. Jo. A následně potom pravý dolní roh zmenšení, zvětšení objektu, eventuálně rotace za prostřední kolečko uprostřed. Takže to je jenom pro takhle jenom prostě nástroj výběr. Prostřední to Ačko vám bude sloužit pro psaní textu. No, takže to je psaní textu. A poslední ikona je možnost přidat obrázek. A když tuknete na tu ikonu toho obrázku, tak vlevo se vám ukáže taková lišta, kde máte možnost vybrat obrázek ze svého počítače. Jo? To je hned to první nahoře, Select Image. Jo? Tak tam se dostanete do stromové struktury vašeho počítače. Eventuálně se můžete přidat nějakou pak webovou stránku, anebo přidat obrázek na nějaké téma, které budete potřebovat k vaší výuce. Důležité je tedy to, že tohleto je ten režim editace, který tak, jak ho změníte, tak vlastně zůstane. Takže jak vidíte, ty možnosti jsou tady sice docela omezené, ale potom pak je ještě dole mocné tlačítko Convert to Activity. A to je to, který pak vám udělá z tady toho dokumentu ten dokument, který můžete sdílet s těmi vašimi dětmi. Akorát, jak říkám, dneska je to jenom informativní. Tohle je část, kterou si ukážeme hlavně v té třetí části toho webináře, jo? V tom třetím termínu. Ještě tady nahoře v modrém proužku vlevo
Můžete vidět, že není pojmenovaný ten soubor, jo? Že nemá titulek. Když si ťuknete, tak ho můžete přejmenovat. Já ho třeba dám jako pokus webinář. Vidíte, že vpravo je ukládání, teprve ukládání. A teprve, až když je uloženo, když tam ta koncovka jede, tak teprve teď můžete ukončit tu editaci. Kdyby tam byl, prosím vás, ten průběh té editace, tak už se mi stalo, že jsem byla rychlá, zbrkla, ťukla jsem na ukončení editace vlevo, úplně jak je to tlačítko, a aktivitu, kterou jsem si připravila, tak jsem ji samozřejmě neuložila. Ale to byla moje chyba. Takže k ukončení editace ťukněte si na finish editing vlevo nahoře. A ta aktivita první, kterou jste vlastně udělali, se vám uložila na té vaší stránce. Tak, a já vím, že byste byli zřejmě asi lační dalších informací, nicméně náš čas se vlastně nachýlil. Udělala jsem z vás smart učitele, tedy chytré učitele a elegantní učitele. No a mě nezbývá, než ještě se podívat, jestli mám nějaké další otázky a eventuálně se budu těšit na dalších webinářích. Jo, paní Sepová, skvělá výuka, moc děkuji, já to mám radost, taky děkuji. Jste nadšená, moc děkuji, paní Uštíková. Já vám taky děkuji. Jo, paní Macková už se těší na zítra. Je, no, tak já vám moc krát děkuji za zpětnou vazbu a jdu ukončit video a snad se podaří všechno uložit.